Takže čau, já jsem Edie a vítám vás u dalšího dílu ze série From Zero to Hero a dnes se po dlouhé době podíváme na zápas normálního Ultimate týmu s novým normálním týmem, což je taková moje oblíbená série, protože to prostě baví sledovat, jak se těm hráčům nabírají zápasy a takhle. Každopádně je tady hodně změn, o kterých vy asi nevíte. No a my si je teď představíme, jelikož když jste viděli vy na poslední toto video, tak tady byl 1, 2, 3, 4, 5 hráčů, kteří hráli, kteří tu ještě nebyli, takže pro vás je to obrovská změna. Koukám, že Doucouré tam nemá potečku, což je škoda, ale podíváme se od začátku. Máme tady prvního hráče, to je Allison. Mám peníze na to, abych koupil De Geu do víkendovky, ale mě Allison zatím přesvědčuje a chytáme fakt dobře, což mě hodně těší. Má 48 zápasů. Mimochodem, FIFU už tolik nehrajou tyhle Division Rivals s mým základním týmem, kromě víkendovky. Občas zapnu víkendovku, odohraju ji celou, o víkendu spíš hraju na nějaký rank a pak hraju ty úkoly, nějaký ty tokeny nebo hráči takhle. Takže Allison 48 zápasů můžu doporučit, určitě pěkný, a to, že to je hrozně levný hráč, tak je dobrý. Ne, to jsem nechtěl. Máme tady pravýho obránce, což je Kenny Lala, který u mě nemá ani gól, ani asistenci, což možná vypadá dost blbě, ale těch 35 zápasů, co odehrál, hraje dobře. Když to vezmu proti Valenciovi, tak je trochu takovej mršnější, dynamičtější, což je na něm pěkný. Přece jen má 83 dobrých, takže je pěkný. A musím říct, že není špatný, ale nevím, jestli je ještě úplně dobrý, to jsem ještě nezjistil. Hrál jsem s ním jenom jednu víkendovku. Vlastně vy, když vidíte tohle video, tak už jsem hrál dvě, ale z tu dobu, co to natáčím, tak jsem hrál ještě jednu. Zatím s ním. Máme tady Fandajka, který už má 147 zápasů, jeden z našich hráčů, kteří jsou u nás nejdéle, a má během toho 6 gólů, 2 dal v minulé víkendovce, a to je fakt neskutečná opora. Nemám důvod kupovat 88, jelikož jsem spokojen s touto kartou a je fakt skvělý. Davison Sanchez, další hráč, 190 zápasů a 1 gól, což je málo, ale on prostě na ty rohy stojí na půlce, když útočíme, a když bráníme, tak on je zase na půlce, takže já to nechám, on vždycky je tam, kde nemá být, ale to se nedá nic dělat, prostě to tak i má. No a Davison Sanchez opět za ty coiny úplně, ale úplně neskutečný. Vidíte sami, 76 rychlost, 84 obrana a 82 síla. To je prostě neskutečný. Levý obránce, tedy nový Benjamin Mendy, ještě jsem s ním nehrál, musíte vidět, že jsem na něj dal kotvu, což je rychlost, obrana a síla, což je, myslím, že to je to nejdůležitější, co musí být obránce. A vidíte, že s tím se mu ty atributy už hodně zlepší a dribbling a přihrávku má i tak solidně, takže to nepotřebuje vylepšovat. My se vrháme na středního defenzivního záložníka, kde nastupuje Frank Rijkaard. Kdybych měl říct, že ten hráč opravdu stojí za to, co na SBC, to znamená něco kolem milionu, tak nevím. Jakože on je fakt neskutečný dozadu, ale občas mi štve ta jeho ofenzivní práce, ale o toho tam samozřejmě není. 46 zápasů, 2 góly, 7 asistencí, myslím, že na CDM-ko to není vůbec špatný. Z SDZ číslo 2 je to tento hráč, jmenuje se Doucouré, Abdoulaye Doucouré, 133 zápasů, už je taky docela dost, 9 gólů a 26 asistencí, taky docela pěkný statistiky na to, že to je CDM-ko, bych řekl. SOZ-ko, prakticky v in-game je to ST-čko, ale v této formaci jakoby ho mám na SOZ-ku, aby tam ladil lachem u všech na 100, na 10, je Aubameyang, kterého chci ovšem měnit, on má jenom 116 zápasů, to jsem myslel, že má víc upřímně. No a nich dal 56 gólů a 32 asistencí, ale já chci kupovat jeho inform kartu, která stojí 400 000. No a doufám, že na ní do příští víkendovky našetřím. Mám budu mít na to opět 2 týdny, jelikož příští víkendovku hrát nebudu, nemám na to čas. No a dalším hráčem je Kylian Mbappe, který je fakt slušný. Když si říkáte si, že ty statistiky nejsou nejlepší, ale za A. Já nehraju s křídlama, nedávám tolik gólů, dávám je spíš s těma středníma hráčema, jako ve středu, jako je Aubameyang. A za druhý, úvod se mi vůbec s ním nedařil, já jsem nemohl zjistit, jak se s ním hraje, ale pak během víkendovky jsem zjistil, jak se s ním hraje, a je neskutečný. 40 zápasů, 17 gólů, 15 asistencí, já bych řekl, že této kartě se toho dá málo vyhnout a v budoucnu bych chtěl koupit jeho 88 verzi. Vidíte, že on má něco málo pod bod na zápas, což je hodně pěkný. A předposledním hráčem je Marko Arnautović, v poslední době mě trochu nepřesvědčuje, i tak si ale drží naprosto neskutečné statistiky. Je to 85 zápasů, 46 gólů a 27 asistencí, což je na SOZ-ko střední opravdu velice dobré. Když to sečteme, tak to je nějaký něco přes 70 bodů na 85 zápasů, což myslím, že je hodně pěkný na to, že to je SOZ-ko. A posledním hráčem je hráč, který se jako hodně zvedl poslední dobou, jelikož já jsem konečně zjistil, jak s ním hrát pořádný rány, ne nějak to neumístěvat, prostě rána a on tam dolítne. Felipe Anderson, 154 zápasů. Útočník, který má u nás jednoznačně nejvíc zápasů, 154, 83 gólů, 41 asistencí. Dohromady to dává něco přes 110 bodů za 154 zápasů. Možná si říkáte, není to nic moc, ale pro mě je to fakt super. A byť já hraju víc přes tu pravou stranu, tak on dokáže vždycky naběhnout a často dát prostě góla z krátké vzdálenosti, ale často i trefí neskutečný volej. Takže toto je můj tým. Mimochodem, minule jsem říkal, že Cornet je neskutečný, tak ano, dneska jsem mimochodem dodělal talisku. A kdybyste se dívali, proč mám tak hodně najednou proher, tak je to kvůli tomu, že jsem dělal to, jak se to jmenovalo, Zencíny, nebo jak se to jmenovalo, taliska. A pak jsem zkoušel tu druhou možnost, což bylo smexy, to bylo lepší. A několikrát jsem daroval vin a několikrát se mi stalo, že prostě ten týpek měl smexy a i tak hrál, což mě štvalo. Ale OK, chápu, to prostě asi chtěl hrát, tak to beru. Každopádně stále jsem hrál jenom jeden zápas a zkoušel jsem ho, pěkný. Je tady Cornet, když si vezmeme, tak on odehrál 38 zápasů, ale vzhledem k tomu, že vždycky chodí maximálně na 20 minut, tak to vydělme 4, dejme tomu, a 38 děleno 4 je nějakých 10 zápasů, což znamená, že v 10 zápasech v celých jakoby, by měl 7 gólů a 5 asistencí, což si myslím, že je hodně solidní. A on je fakt jakože nečekaně na to, že on není zas tak dobrý, tak on má 5 weak foot, což je důležitý. Hlavně je hodně pohyblivý, i když má 81 dribbling, tak on se neskutečně prodře. A co nechápu, je, že on má 74 sílu, i tak projde, odstrčí si kde koho a dá jednoduše góla, takže to je neskutečný super sub. A byť je to jenom 84, tak pro mě je jednoznačně lídr. Mimochodem mám tady Promeše, toho tyko jsem dlouho nehrál, ale řekl jsem si, že ho zkusím, protože proč ne. A Kolašina, naše legenda, která dneska bohužel odchází. Kolo, děkuji za všechno. Hrál si fakt skvěle, byl si ikona, 191 zápasů, což je nejvíc ze všech hráčů. Měl si 3 asistence a 2 góly. Moc děkuji tebe. Pokud se na to vzpomenu, tak tě nikdy nepošlu do SBC a nechám si tě tady na lavičce, kdyby jsme potřebovali bránit, tak tam pošlu právě tebe, protože ty jsi taková varianta na to. No a to je asi všechno, no a my se vrhneme na zápas. Mimochodem in-game hrajou formaci 4-2-3-1. Takže už nám to hledá soupeře a tu soupeř má 86 rating, z player picku má 86 hladů, což je fakt neskutečný hráč. Má tam Pogbu, na který jsem taky uvažoval, Rashforda, na kterým jsem uvažoval právě na hrot, když jsem na něj měl peníze a nechtěl jsem to nechat před víkendovkou jen tak plavat, ale má tam i třeba headlinera Arnautoviče. No a já tady pro jistotu rozsvítím, aby bylo líp vidět, kdybyste náhodou něco pokazilo. No a zapnu si zvuk jako vždycky, aby to bylo nějak mírně, abyste to vy neslyšeli. A doufám, že se nám dneska podaří nějak tak uhrát něco pěkného a neudělat tady ostudu. Rijkaard a bude z toho střelát, dobrý zákrok. A víte, ale jsem neskutečně podržel teďko. Dobrá práce. Arnautovič, naběhni si. Já to dal omlem vzduchem, to jsem neměl dávat vzduchem, já jsem plný kopyto, to jsem měl dát prostě po zemi. Podrží míč. Tady to bude na Felipeho Andersona. Ne, že to bylo. No, Arna, Mbappe, ne. A pojď Felipe, bum, Felipe dobrá střela. Bude z toho míč pro soupeřovou obranu, ale vidíte Felipe prostě, to byla jenom obyčejná střela a jak to letělo rychle. Mbappe, Arnautovič vedeme 1-0. Chyba soupeře v rozehrávce potrestána a my se dostáváme do vedení 1-0. To letí na Aubu. A tentokrát soupeř vyhrává hlavičkový souboj, kombinace, pěkný gol, pěkný gol. Tak to trefil pěkně tohle. Sergio Aguero trefil tento volej fakt dobře a je tedy stav 1-1. Doucouré, výborná kombinační hra v tuto chvíli. Arnautovič, je to tam! Tak tohle byl jaký gol, tohle si musíme prostě dávnout, jiná cesta nevede, to byl neskutečný gol. Arnautovič to zkusil na přední tyč a my vedeme 2-1. Vím, že ten Dabi asi neměl chodit jakože to hajzlovství, ale prostě tenhle gol se musel oslavit, nádherně trefené. Felipe Anderson na přední tyč napřáhl a nemýlil se. Takže ve 30. minutě padly už 3 góly, jsem rád, lepší než 0-0 samozřejmě tohleto. Já to mám prostě navyklý, nebudu hrát na breaky, takže se navíc rozbíhá Arnautovič. Arnautovič pálí, důležitý blok, jelikož toto Arna většinou dává. Ale postupně už přemýšlím o tom, že bych Arnu nahradil, ale i tak nechce se mi, je to neprodejná karta, nemůžu ho prodat. Super, že na přední teď my to zkusíme rozhrát na tu zadní. A tady bude Fandajk! Ne, tohle se nepovedlo, ale bude z toho ještě jeden roh, to jsem netušil. Já jsem si říkal, že takhle Fandajk nehlavičkuje. Každopádně důležité je, že vedeme po poločase 2-1. Vzhledem k tomu, že jsou to Rivals, tak já zkusím to, co budu nejspíš hrát ve víkendovce. A to, že o poločase dělám jednoduchou změnu, stáhnu Aubu a do hry pošlu Talisku, přičemž Taliska není tak rychlý, takže my ho pošleme asi místo Mbappého, Mbappého zkusíme na hrotu a Talisku napravo, jelikož je to levák, takže takhle bych to zkusil, uvidím, jak to bude fungovat, já doufám, že dobře. Takže naše střídání doufám, že se uložilo a jo, je tam náš blondiák Anderson Taliska. Ale tak první nahrávka Taliska nebyla zrovna nejlepší upřímně. Dobře, nevadí. Nebudeme tě soudit podle první nahrávky v dnešním duelu. To by nešlo, to bys pak nebyl vůbec dobrý hráč. Ale Taliska akorát do záru, nebudeme nic hrotit, zkusíme takhle naběhnout Taliska. Dobře, dobře, Taliska teď utíká. Ale ne, ty přihrávky Talisko to ne. Já vím, že to bylo moc okatý ty nahrávky, ale tak to nebudeme řešit. Jedem. A jdeme, teď můžeme rozvinout útok. Anderson Taliska. Hej, ale ne, ale Talisko. Uklidníme to, tohle to už byla jednoduchá nahrávka, tohle už se musí dávat přesně jako... Pojďme, nevadí. Anderson... Hej ne, kámo. Takhle by to nešlo. Pojď, teď už to dáš... Hej ne, hej, ono to jako vypadá asi dost blbě, ale já to nebudu schválně stříhat, abyste viděli, že já to nevystřihovám, že to tak prostě je. Ten Taliska není schopný nahrát. Doucouré, to bude mít na střelu Doucouré! Ta střela nebyla špatná, my rovnou zastavíme hru a vystřídáme. Tak. Ne. Talisko, ty vole, mně se nelíbí, jak hraješ. A teď pískl faul tady totálně nebyl, takže díky rozhodčí, ale tohle to podle mě faul jít neměl. A bude to konec zápasu, my vítězíme 2-1. Tak to je paráda. Hned v dalším zápase na videu se mi podařilo vyhrát. Tady vidíte ještě jednou první gol našeho zápasu, který obstaral Marko Arnautović, který střelu umístil k tyči a díky této střele jsme právě vedli 1-0. Ale především ten gol Andersona stál za to, já bych se na něj rád ještě jednou podíval. Najdu ho tady v momentech zápasu, Felipe Anderson gol. Mimochodem od té doby se prostě skoro nic nestalo, takže ten gol byl velice důležitý, nádherně trefené na přední tyč. Soupeř totálně nečekal, já jsem to nevířil na přední tyč, podívejte se ještě jednou. Anderson si naběhl na míč, oni to si ukážu z taky blbýho úhlu. No to je jedno, tady to nebude vidět, takže to vypneme. No ale velice pěkný gol, já z toho moc vážím, dostaneme nějaký další bodíky do víkendovky, teda do Division Rivals, protože víkendovku ty body vždycky dostanu zpátky za to, že uhrajou ten gold. No a dostaneme 65 bodů, což je nám k ničemu. A 28 bodů dovedností, což je docela málo, ale tak OK. Hlavně, že dostaneme tyhle ty Division Rivals pointy, který nám už zajiští takhle čtvrtou úroveň, protože hrajeme ve čtvrtek, kdy Division Rivals začínají. No a pro to video je to teda všechno, já se s vámi loučím a u dalšího videa. Čau.